Dámy a pánové, máme tady nové Season 3 líky, skiny, informace ohledně live eventu, jestli bude nebo nebude. Díky moc, borci, když dole zanecháte like, jestli jste nový odběr a pojďme se na to společně podívat. První důležitá věc, kterou jste možná ještě nezaregistrovali, tak nová sezóna, sezóna 3, začne o týden díl, přesně 9.6. Původně to mělo být 2.6. Fortnite se z nějakého důvodu rozhodl to posunout a přesně update sezóny 3 začne v 8 ráno v pátek. A tím pádem bude ten live event. Zjistilo se, že právě verze 24.40, což bude poslední update tady sezóny, je z nějakého důvodu trochu větší než klasický update, který jsme teď dostávali poslední dobou. Takže právě díky tomu je velká šance, že bude zašifrovaný live event a dočkáme se ho teoreticky ve čtvrtek a v pátek ráno bude asi nová sezóna. Doufejme, live event se sobkou by byl podle mě za mě nejlepší. Potěším taky milovníky LEGA. Fortnite začal pracovat na dalším updateu ohledně spolupráci Juno. Juno má být LEGO. Tady ta spolupráce by měla přijít přímo do hry v Chapter 4, sezóně 4, což bude tím pádem cca za půl roku. Myslím si, že potom právě za půl roku budou oznámeny nějaký ty LEGO stavebnice, což bude super. Určitě vám tady na tom kanále budu potom točit videjka, opening, budem tady stavit když tak to LEGO, těším se na to. Ale teď se pojďme právě podívat na zbrusu nové líknuté skiny, které přijdou už v sezóně 3. Pojďme se na to podívat, je velká šance, že z těch skinů může být v budoucnu něco Battle Passu dost cool skiny, pojďme na to. Takže Jockey, jockeyská holka, Jockey ještě veře známe, se sluníčkem spojenýho v pohodě skin. Tady za tou maskou, že by byla nějaká postava, možná taky Battle Pass, možná tvář Midase, idk, chill vibes, takže teoreticky by to mohlo přijít v létě na ten skin, což by bylo za pár měsíců. Další skin asi pohodička, když tak se stopně podívej se, postupně to může přijít, dám takový moje tipy, co by mohlo být Battle Passu. Další dva cool skiny a hned můj první tip, který je, tak máme tady znova toho tygra, který ho teď vidíš nade mnou. A on má nový styl, takže si myslím, že má velkou šanci, že přijde už další sezonu. A taky detail, je tady toto, co má na rukou, je to strašně podobné jako Malík skin, takže možná, že dostaneme nějakou frakci spojenou s Malík skupinou, protože tady je i ženský skin. Hned ten další skin, tenhle ten, by prej měla být asi manželka od Jenna. Má vlasy, podobný jako teď obrázek, který můžeš vidět, to bylo myslím, že v chapter 2, takže možná tady ta postava bude v Battle Passu, protože by to byl příběhový skin a bude to právě žena, manželka, právě Jenna. Pak tady máme takovýhle ptáčka, který už dostal další styl, takže si myslím, že by taky mohl být už příštím Battle Passu, což by se dělo s tou tropickou tématikou. Tenhle ten skin dostal taky nový styl. Takže ten typ už přijde v létě, nebo v zimě teoreticky, ale spíš v léto bych viděl. Pak máme další, tohle by teoreticky mohl být klidně edit style od té Jenno manželky, budeme jí říkat Jenno manželka. Tak další skin, jak můžeš vidět, tohle je nová varianta. A taky mi přijde, že těch dost skinů je na styl takový jako agenti. Takže bychom dostali agentskou sezonu znova. Je tady i luxusní Midas, takže nový skin. Další skin, tohle vypadá jak novej trošku mňaustykl. Kočka, ok, a tady máme něco asi spojeného s golfem. Tak další, mimochodem můj odhad je takový, že něco z tohohle už může přijít asi v další sezóně, ale spíš asi až v sezóně 4, pak když tak chapter 5 nebo sezóna 5, záleží jestli bude chapter 5 na konci roku, to znamená v prosinci. Tak další skiny, mám tady nějakého pěkného psa, kterýho teď můžeš vidět nade mnou, když tak zastopni. Skiny za mě, tenhle ten list není špatný. Ty skiny jsou o hodně lepší, líbí se mi. A myslím si, že i vám, že tady najdete nějakého favorita, když mi ho napište schválně do komentáře. Máme tady Mývala, myslím, že to je Mýval, ne? A má na hlavě právě od popelnice plus klíče, cool. Tak další skiny, tohle bych viděl na nějaký zimní skin. Tohle by taky mohlo být klidně zimní skin. Tak, pak tady máme nějaký další. Taky do takový trošku halloweenské tématiky bych řekl. A pak tady máme takovou jako novou verzi Midase skoro. Tak, tady máme Taito, tohle mi připadá k Thunder, který je teď v Battle Passu, jako kdyby to měl být nějaká jeho nová verze, trochu, jo, do toho stylu. Tak další, a máme tady právě Jenna, nebudu říkat to jméno z toho Battle Passu, protože to říkám furt stále špatně, takže ten asi přijde taky v zimě, Frozen Series teoreticky. Je možný, že většinou, když dostane nějaký skin další verzi, tak může být klidně zadarmo z dárku, bylo by super, kdybychom tady ten skin dostali třeba 24. prosince na Vánoce jako zadarmo, uvidíme. Tak další takový motorskářský skin, dobrá helma,
Kámo, to je dobrý, jako kdyby měla fakt přijít nějaká agentská sezóna v budoucnu. Tenhle skin pláky suprově. A tady máme dokonce lamu skin. Nice, cool, cool, cool. Tak další, jak vidíte, tady zas máme takový jako do stylu toho agentského tématu. Další, to bych typoval asi nějaký Halloween, mušketýrský skin, vypadá pěkně. Tady máme tady ten, může být. A teď tady nám dokonce updately stromečka, ten skin, který ještě vidíš vpravu, tak to si potom projedeme na závěr. Tak tady vidíš stromečka, takže je možný, že příště už na tady ten rok na Vánoce konečně vyjde. Tohle je mimochodem skin, který už byl líknutý a teď má nový styl, takže asi taky už brzo vyjde. Tady máme, vidíme, Mňausl se jmenuje v Robotoj, cool. Tohle asi do konce sezóny nepřijde, další skin. Tady máte nového perníka, takže si myslím, že je velká šance, že přijde na v sezóně 4, začátek chapter 5, v sezóna 5, že přijde na Vánoce. Cool, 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 cool. A tady máme právě, jak můžete vidět, ženskou verzi od Malika, takže asi nějaká ta skupina v budoucnu přijde taky do Fortniteu, do příběhu. Už se blížíme k mýmu favoritoj, tenhle skin taky nepadá špatně, jak z nějaký jiný videohry. Teoreticky Valorant možná, nebo něco takového, ale můj favorit, který už je vidět. Vidíte toho Midase? Oni se rozhodli, že udělají Midas oblek, ale udělají ho právě ve stylu toho Goldfish, myslím, že se jmenuje, nebo Midas Fish. Kámo, ten vypadá pěkně, na ten se hodně těším. Tak, další skiny, jak můžete vidět, tohle je taky, myslím, že předělaná verze od Ivy, Ivy se jmenuje, z příběhu. Poslední řádek, tohle je taky předělaný skin z Battle Passu, jestli se nemýlím. Tenhle už taky říkal, že vyjde, takže si myslím, že příští sezónu. Jo, za mě ty skiny nejsou vůbec špatný. A tady ještě můžete vidět takhle, tenhle ten skin. Vrátím se ještě k informacím ohledně Live Eventu. Jak víte, přijde nám Star Wars spolupráce 2.5. Budu to ještě tak tady streamovat, díky moc, když dorazíte tady na YouTube. Ale už dříve bylo líknutý, že právě skin s jménem v souboru hry s jménem Plot Twist, což je Anakin, by měl být spojený s bránou, která byla v minulou sezónu a začátkem sezony 2 zničena. Takže Anakin, Obi-Wan a ještě jeden právě Star Wars skin by měl být spojený jako NPCčko právě s Rift Gateou. Takže možná to bude postupně se třeba opravovat a můžeme očekávat nějaký live event na konci té sezony. Jak jsme si na začátku videa říkali, Fortnite o jeden týden posunul konec sezony, takže doufejme, že ten live event i tak bude. Možný je taky, že právě v dalším Battle Passu teoreticky bude další Star Wars skin, když by to takhle mohlo být spojený. Jak jsem říkal, Obi-Wan by měl přijít. Doufejme, že Obi-Wan dostane taky bonusový styl, protože má být na mapě a Anakin je ve stylu právě, myslím, že z třetího dílu nebo z Clone Wars, nejsem až tak profík na Star Wars seriály, filmy, za to se omlouvám, ale byl by cool, kdyby jsme právě tenhle ten druhý styl toho původního Obi-Wana dostali. Za mě super a taky ještě na tom teaseru je světelný meč, který Anakin Skywalker ve filmech, v seriálech nikdy neměl. Takže možná tohle bude první světelný meč, který přijde do hry, buď to bude pouze modrá varianta, nebo těch variant bude víc, aby se ho moc customizovat, to znamená zelená, červená. Já bych asi upřímně, samozřejmě, jestli chcete ušetřit prachy, tak by byla nejlepší takováhle varianta, že si budeš moc měnit barvy, ale já bych možná chtěl vidět jakože jiný druh světelných mečů, takže aby jich bylo víc, třeba teď pouze modrý, pak dostaneme nějakého záporáka, který bude mít červený, uvidíme. Ještě rychlé bleskovky na závěr, Fortnite status oznámil to, že si jste právě koučela challenge splnili, ale nedostali jste odměny, tak to dostanete automaticky příští týden, to znamená si v úterý po updateu. Všichni, jediný co stačilo, zapnout ten kreativ, protože spousta hráčů to nedostala, měla to buglí. Taky nám oznámili novej krůpek, je to další člen právě té skupiny, kde je Triarch Nox a pak ještě ten jeden. Ten další skin bude potom za měsíc, takže jestli budete obnovovat, díky moc, když tak, když použijete support creator code PAYU4, jestli mě chcete podpořit, moc vám děkuju za váš support. A jedna ještě novinka, Fall Guys, což není teď spojený s Fortnitem, konečně do Fall Guys přijde sezóna 4. Má být právě odpoledne stream také, co bude Fortnite update, což je 2.5. Já to ještě tak budu streamovat, koukneme na novinky a potom na druhý kanál, když tak můžete očekávat videjko. Tohle jsou všechny líky ohledně live eventu, nových skinů. Napište mi schválně do komentáře, jak se těšíte na season 3 nebo právě na ten Star Wars event, za mě to bude bomba. Ještě jednou díky, jestli jste nový, když zanecháte ten odběr pro další Fortnite novinky, líky. Bude toho dost, budeme rozdávat postupně i Battle Passy a my se uvidíme právě u dalšího Fortnite videa. Zatím ahoj.